Jedno. To dá gól, Vojto. Krejčí, penalty. Krejčí, penalty. Budeš typovat výsledek? Tyhle, 3-1 vyhrám. 3-1? Jo. Okej. Okay. No problem. 3-1. To dá góla, Vojto. Kuchta. Okej. Okay. Krejčí. A Krejčí. Penalty. Krejčí z penny? Jo. Dobrý a začátek vlogu. Dobrý začátek. A pak hlavou a pak Kuchta dá nějaký šmouňák. Okej. Okay. A kdo dá za slávy? Ogbu. Okej. Okay. Kdyby mi to pak vyšlo, bych se pozdravil. Není problém. Tipujte podle Vojty, tutovka. Tutovka. Vítám vás na vlogu Sparta for Fans s Vojtou. Čau. Člen kanálu, ještě seš člen, že jo, Vojto? Jo, že ti doplatím. Děláš dobře, Vojto, to je tvoje životní investice. Já jsem půl roku tam. To už na díl. To díl. Vidíte, slušný člen, proto se mnou může jít na Spartu. Yes. Kolik to máme? Řada 8. Ty jsi 7. No. Já myslím, že jsme vedle sebe. Co říkáš na sestavu, bude 100 diváků z dnešního vlogu? Je to velký špatný, no. Uvidíme. Okay. Proč musíš teď tu hudbu do p***? See you.
přivítat a pogratulovat jedné velké trenérské i...
Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. Zavrýt, jo! Yes! Máme titul, Vojto, víš to? Yes. Víš to, ty vole, že máme titul. A to jsem si, a to jsem původně, a to, tohle vystříneš. A to jsem si okay. Původně typoval, že Brian vylečí v pátým kole. Podívej se. Byla penalta, Vojto, nebyla penalta. Byla penalta, samozřejmě, že byla penalta. Jasně, že byla, ty vole, i když nejspíš nebyla, to je úplně jedno. Nám je to jedno, vole. Nám je to boost. Kdo se ti líbil nejvíc, Vojto? Když neberu rozhodčího. Rozhodčí byl dobrý, jo. Píme, asi Hraslín hrál dobře, ten se mi líbil. Jo, Hraslín docela makal. Hraslín hrál super. Hraslín makal, ty vole. A dal pěkný gólis. Ano, a... I Serencen si myslím, že docela dobrý. Serencen hodně dobrý, ty vole. Dal toho druhého góla, že jo, Serencen. Serencen, ty vole. A to byl dobrý, byl dobrý, ty vole. No samozřejmě Láďa Krejčí, že jo, jako zítěko. Ty vole, Láďík, to je krásný člověk, to je krásný člověk, ty vole. A kdo by byl hráč zápasu, Vojto? Vždycky se tady volí hráč zápasu. Tyve, hráč zápasu. Tyve, to je těžké. Já bych dal Láďu. Já bych dal celou Letnou, Kotel, všichni. Takže to bylo skvělé. Jako atmosféra byla velice stěna, dobrá. Kotel skvělý, chora naprosto parádní. Takže jako, hráč jako, zápasu, jako jo, no. Asi všichni fanoušci. Fanoušci, ano. Kotel, všichni prostě. A kdybych měl zvolit jednoho hráče, tak tyve, to je těžký. Asi Krejčí, protože nám dal vítězný gól. A jako on hrál, jako on tam všechny burcoval v tom zápase. Já jsem koukal třeba, když ten Mabil, jak tam střílel na konci. Jo. Ty vole, a jo. Ty vole. Boži, tak to je zlý, ty vole. A tady se parková nedá, ale. Nemáme, já jsem se díval. No, takže jako Mabil, když tam střílel, a ten Mabil to oživil, jak svině, ty vole. Ty vole, dobrý, no, jako překvapil, Mabil asi no, to, jeho že... nejlepší zápas, podle mě, jakože ze hry, jakože prostě hrál fakt dobře. Jako ne z penalty, no. Jako hrál dobře, no, docela do toho vlítnul slušně, i Daněk do toho vlítnul, ale. Jo, jo. Do toho taky šel jako docela takže, ostře, no. Takže kurva, jo. Yes, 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 a musíš dát známku za výkon. Chlastat. No, chlastat úplně nejdem, no, ale. Nem, že se jednou tam sportky. To taky není úplně. Ten to zapít. Známku jo, vodou jako, možná. Známku jako čeho známku? Jen jako známku celkovou výkonu známku, musíš dát. Známku výkonu, Sparty. No, takový, jako že bychom úplně přeli to, ne? Takže my jsme byli horší. My jsme horší právě, ale jako jsem žál, tak dávám šestku.
Co? V Česku ne, vole, od jedničky do pětky, jako ve škole. Prale, vole, ty seš člena, nedíváš se na videa, nebo co? Vole, to taky žum pěšky, vole. Žum pěšky, vole. Takže známku za dnešní výkon dávám 2. To je moc, vole. To seš benevolentní, ty vole. Kupu, že jsme to, my jsme měli 3 šance, vole, dali jsme 3 góly, ty vole. Čeho to stačí, takže 2. 2, okej, okej, okej. Já bych dal spíš 3 asi, no, ale... Ale jako, takže 2 minus, no, takový průměr, nevím to průměrem, minus. Za mě jednoznačně hráč zápasu Ládík, protože Láďa jako super kapitán, pozbuzoval toho Mabila, to se mi líbilo, že když tam Mabil něco udělal dobře, tak on mu hned tleskal, což bylo jako super, podle mě, jako, ale že to jako, pustil. Ale co se mi nelíbilo, tak byl, nevím, Kovář se mi skoro nelíbil. Jakože... on tam neměl skoro, no, jo, když tam chytil tam tu na lejně, no, tam tu nevím. Hlávku. Za ty góly jako, ty vole, nevím, no, vlastně z teď tam nejsme ani jeden. A příště spolu jedeme na Bohemians. Ano, ano, vlastně, jedeme na Bohemians. To bude náš příští zápas. A pak pojedeme na Plzeň. A pak pojedeme na Plzeň a oslavíme titul a z toho bude taky vlog. A teď nás přejde auto. A žádný vlog tak bude. A je to úplně jedno, musíme to tady krosnout. Ty vole, yes. Vole, Vojto, chápeš to, no, čeho jsme byli svědky? Chápeš to? Ano. Ale já jsem na 2 derbych byl a obě byly vítězný. Vole, takže díky mně jsme vyhráli, což je celkem jednoduchý pravidlo. Sparta by mě měla dát do VIPu, okamžitě přístup. Já jsem říkal, že když Sparta neprodává, to je taky pravidlo. Byl jsem, nevím, to, kolik, to, to není úplně pravidlo tohleto, ne, ale... Ne, jsme neprohráli ještě. Na derby jsme jako byli myslíš derby, jo, aha, ok. Já jsem derby, byl jsem třikrát na derby a ani to jsme neprohráli. To je pravda. Jedna remíza a 2 výhry. Ano. Já mám 2 výhry. Ano. Jsem na tom líp. To znamená, že já můžu dělat Sparta for fans, že jsem kvalifikovaný na to. OK, přátelé, takže to je náš tady vloček s Vojtou, s jediným členem, který se nedívá na videa, což je celkem smutný, ale doufejme, že vy se budete dívat. Jo, já se tak podívám. Řekni, ať všichni dají like a subscribe. Dejte všichni like a odběr. Výborně, super. Čus. Tak jo, čau.